Ahoj přátelé, kytaráci. Dneska tu mám pro vás takový, pro někoho je to novinka. Plno z vás už to určitě ví. Ale starší kytary, možná i některý nový ještě, nemají zařízení, že když uberete potenciometr volume na kytaře, tak se vám ztratí částečně vysoký tóny. A kytara hraje tak, jak to říká pan Malášek, jako kdyby byla pod dekou. Jo. Takže opravdu je potřeba s ním něco udělat, protože když už pak hrajete trošku na nějakých pódiích, používáte nějaký zkreslovací zvuky a tak, a teď chcete třeba, že když máte nabuzený zvuk a chcete ho mít nabuzený, tak vlastně uberete poťák třeba na půlku, to volume moc nezmizí u těch nabuzených zvuků, ale ten zvuk je čistější, jakoby není tolik nabuzený, a když že třeba hrajete jako nějaký doprovod a teďko chcete solo, tak ho dáte naplno a ono je to víc nabuzený. Ale bohužel právě u těch starších kytar, vidím, že už to tam dávno nedávají, se přidává na poťák kondíček. Malinký kondíček za 3, za 5 korun. A velice to pomůže, že když uberete ten poťák na půl nebo na čtvrt, tak ty výšky prostě nezmizí. Ten kondík to dokáže udělat, že nezmizí. Takže to bych doporučoval a teď si to vyzkoušíme. Já jsem to taky ještě jiný nedělal. V nový kytaře, co mám Fendera Telecastera, tam už to zařízení je. Ani jsem tam ještě nekoukal dovnitř, jak je to tam zapojený. Ale tam se to neděje. Teď jsem tady zkoušel moje dvě kytary a taky to moc nepoznám. Ono, možná já tady nemám kombo, takže to pouštím tady do mixíku a do počítače. Ono to možná kvůli tomu není moc poznat. Takže jdem na to, zkusíme si to. Já zahraju něco s čistou kytarou a s nabuzenou kytarou naplno nebo na půl volume. Potom tam zabudujeme ten kondíček a uvidíme, jestli to pomůže, jestli to bude znát. Ale samozřejmě neznamená, že když teď u mě to třeba moc znát nebude, že to nebude znát u vás nebo na nějaký jiný kytaře. Ty zapojení jsou různý. A na některých kytarách se to projevuje fakt hodně. Teď nevím, na kterou jsem to měl, a tam to bylo opravdu. Jakmile jsem ubral, stačilo o čtvrtku, o půlku ubrat ten poťák na volume a vejšky byly totálně pryč. Což mě rozčilovalo, tak jsem rád, že jsem se dozvěděl tohleto. A teď si to postupně dělám na všech kytarách, co mám tamhle pověšený. Takže teď si to uděláme u té mojí jedné, tak abyste to i vy viděli. A určitě, kdo má trošku vlohy pro takovouhle technickou nějakou práci, není to těžký, že jo, kondíček většinou je kolem těch 300 pikofaradů, někdy stačí 200 pady, někdy 300 pady, jak která kytara, jak který snímač. Akorát pozor, někdy kytary mají dva poťáky volume, tam by zřejmě se museli nabobadat ty kondíčky. A u kytary, jako jsou Les Pauly, tam jsou určitě dva většinou ty volume. A ještě k tomu, tam jsou humbuckery, snímače. Ne singly, i když i na statech už dneska je aspoň jeden humbucker třeba, tak tam už se nedává těch, kolem těch 300 pikofaradů, ale jak říká pan Malášek, a já mu věřím, určitě kolem 800, i prej tisíc pikofaradů může být, kdo má rád opravdu zvonivý výšky. Tak se na to jdeme mrknout. Takže mám potenciometr úplně na plnou volume, ten na korekci výšek taky mám, jakoby, aby měl nejostřejší výšky. Dá se říct taky jakoby na plno směrem doprava. Takže všecko na kytaře na plno. Je to teda Telecaster, který má jenom jedno volume, jednu tonovou clonu. No, takže jednoduchá kytara, ale zkusíme teď úplně čistý zvuk, co to udělá.
jestli zmizí výčky, když potom budu mít volume na polovinu. Já vypnu ten mikrofon. Tam teda volume na kytaře na polovinu. Teď to zkusíme, zase mám všechno naplno a zkusíme to s nabuzeným zvukem. Jestli když si uberu, aby mi to tolik neskreslovalo na nějakou vyhrávku, tak jestli bude znát, že zmizely i výšky. Jo. Takže vyzkoušíme, takže naplno, potom na polovic. Teď to zkusím na poloviční hlasitost volume na kytaře. Tak nevím, tak jsem ani nějak moc nepoznal, že když jsem to volume ubral, že by ty vejšky taky zmizely. Tak uvidíme, zkusíme si to potom, až tam zaletuju ten kondíček, jestli to bude znatelnější, já doufám, že jo. Tak já už tady mám rozpálenou pájku a teďko tenhle kondíček, jo, tam naletuju na to místo, který vám řeknu. Uvidíme, co to udělá. Místa je tam dost většinou. Pozor na nějaký zkrat. Tak vemu kameru. Se podíváme, tady vidíte ten kondíček, co jsem tam dal. Jo. Přiletovat přímo na ten potenciometr, tam, kde vede ten kablík do jacku kytary. Jo. A ten druhý vede tady z přepínače.
Ale to je jako hlavní signál. Jo, není to ta zem, která je většinou letovaná na těch plíškách toho potenciometru. Takže je to ten živej, což jde potom do špičky jacku. Jo. Takže takhle jsem ten kondík dal mezi ty dvě nožičky. Zaostří se to nebo ne? Nechce se tomu zaostřit. No, ještě tam, mám tam dámy plánek, takže to uvidíte. Takže teď to zase sešroubuju a vyzkoušíme znovu ten zvuk, jestli ty vejšky budou jasnější, i když se stáhne volume. Takže to by bylo u Telecasteru tohle, ale samozřejmě tady je to jednoduchý, že jo. Potom ty kytary, některý mají víc těch volumé potenciometrů, tak tam by se to zřejmě muselo udělat na oba dva. A třeba u Les Paulů, ty mají humbuckery, nebo už i na nějakým Stratu můžete mít humbucker. Tam už by se nedávalo kolem těch 300 pikofaradů, ale třeba i 800, možná i 1000, aby ty výšky byly opravdu jasný. Jo, a možná to jde vlastně i u bas kytar, ale tam by ty kondíčky asi byly trošku jiný hodnoty. To nevím jaký. Takže já to sešroubuju a vyzkoušíme zvuk s tím kondíčkem. Tak teď už tam mám naletovaný ten kondík, tak si zase vyzkoušíme čistý a nabuzený zvuk. Jestli poznáme nějaký rozdíl, jdeme na to. Ty dám volume na polovinu na kytaře. Teď si vyzkoušíme teda zvuk nabuzený, když bude poťák naplno a když bude poťák třeba na čtvrt, jestli ty výšky nebudou ochuzený. Jdeme na to. Thank you.
Tak trošku bych řekl, že tam rozdíl je, ale ono by to chtělo vyzkoušet nějakým kombu, že jo, takhle. To mám jenom přes malý mixík do počítače. Tam to až tak poznat není, ono se to projeví asi i trochu na těch reprákách a tak. Tady ten rozdíl je slyšet, ale málo, řekl bych málo. Každopádně, když máte starší kytaru, tak ty to nemají. A na některých je opravdu hodně zná, když uberete volumen na půlku, že ty vejšky zmizí a ta kytara je nevýrazná. Takže tohle tím kondíkem určitě se dá řešit. Já jsem to koukal, se přiznám, na videu na YouTube od pana Tomáše Valáška, co učí hrát na kytaru, je to profík. A ten si to takhle udělal u všech kytar, takže má vyzkoušený. A jemu se opravdu dá věřit, je to dobrý chlapík. On to tam taky předvádí, můžete se taky podívat. A já jsem to video udělal proto, aby se to dozvědělo od co nejvíc kytaráků. Že jsem zjistil, že plno jich nemá tušení, že tady ta jednoduchá věcička dokáže tohle to trošku srovnat. Takže to by bylo asi k tomu, těmhle těm problémům s kytarou. Takže zatím ahoj u dalšího videa.